Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. A bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Já vás zdravím a těším se na to, že vám vyložím kartičky, věřte, nevěřte, dneska mě to baví, dneska mě baví vykládat víc než obvykle. Tak se na to podíváme, co tu ti naši levy mají. Tak dobře, stačí. Něco mě tu překvapilo, když jsem do toho koukal. No ten bžik je pryč, ale něco jako, že stačí opravdu málo, aby to běželo všechno jako po drátkách. Jako ale opravdu stačí jenom málo, udělat jenom malou korekci. Malou.
A jakmile uděláte tu malou korekci, jak ten měsíc bude jako... Jak Enio Junio. No, co lepšího bychom si mohli přát? No ne. Tak, mrkneme na to. Co to je za tu malou korekci teda? Co to jako je? Co to jako je? Aby to všechno běželo tak, jak má, co máte trošičku pozměnit. No. No, to jste celý vy, že? Ale ve společnosti obdivovaní... To skoro vypadá, jakože ta malá korekce, abyste ten obdiv dali teď někomu jinému. No jasně, to je ono. Tím vy prohrábnete struny osudu a něco se napraví. Jsou tady nějaké závazky. Někdo potřebuje vaši pomoc, vaši vzpruhu. Jakože ho podpoříte toho člověka, ne že ho ještě jako zmoralizujete, utápnete, srovnáte do latě. Ne, soucit. Něco jako soucit. No, zajímavý je, že to, co tady vidím, že si budete muset trošku jako vykasat sukni a přejít brod. A když jsme byli u toho pokorného mytí nohou, tak tady vidíte své znamení, jak se pokorně sklání. Vidíte to tam v tom rohu? Takže je to skutečně o tom pokorném sklonění hlavy. Jo, že to je milý, že mě vidíš jako strůjce svého štěstí, ale ty sama jsi silná dost. Ty sama jsi úžasná, jak to zvládáš. Já kdybych byl v tvý situaci, tak nevím, jak bych se zachoval, jestli bych to takhle všechno zvládnul. Jako slova podpory. A slova podpory tady máte psanou formou. To znamená, slova jsou málo ve vašem případě. Jo, že jste schopni toho povědět hodně. Napovídat hodně. A díky té schopnosti povídat a být výřečný, ztrácíte trošku na síle poselství, které předáváte svými slovy. A proto psaná forma. Takže někomu napsat dopis. Možná taky tady je... No aha. Takže jo. Takže je tady i dopis, který dostanete, který vás rozhořčí. A za normálních okolností by to bylo, že... budete reagovat, že vybuchnete, nebo že si řeknete svoje. A teď tady je, že vás někdo naskne třeba, tak my nemáme peníze a ty tady prostě uděláš party, všechny pozveš, všechny pohostíš. A teď co? Ku příkladu. Nevím proč, lvi, máte tady i... Jakože máte ocenit tvar bříška. To mi řekněte, nad čím vy přemýšlíte. Máte ocenit tvar bříška. Možná to je nějaká těhotná žena, která potřebuje slyšet, že jí to sluší v těhotenství. Ať nebo tak, klid, meditace, to je to, čeho máte docílit ve svém partnerství nebo ve svém životě vůbec. Dobře. Máte to takový tajemný vlastně, musím říct, že oproti jiným znamením mě to úplně jako stišilo. Tak si říkám, jestli to vaše pokorný není teď, že se úplně stáhnete jako do ticha. Že nebudete nic komentovat.
Ale ne z toho důvodu, že byste si zařekli, ale z toho důvodu, že ucítíte, že úplný klid, jakože tady se k tomu nemám vůbec vyjadřovat. Tady to mám nechat úplně bez reakce. Šťastný partnerství. Ostrý jazyk. Nový směr. Víte co, tadyhle je hlavně příběh jako vzpoury dítěte, které chce jít svojí vlastní cestou. A vy teď nemáte nic říkat k tomu. Jo, vy teď to nemáte vůbec komentovat. A vy to vnitřně víte. Takže jediná korekce, která tady vlastně je, že i kdyby si to dítě mělo naběhnout, i kdyby mělo přijít o peníze, i kdyby mělo přijít o bydlení, i kdyby si mělo naběhnout ve vztahu, i kdyby si mělo, tak jako nechat to dítě, ať udělá tu svoji zkušenost a bez jakéhokoliv komentáře dopředu, v průběhu a potom. Že jestli je tu nějaká korekce, tak pouze tohoto druhu. Že nepřipomínkuju nic. Aha. Když to říkám, tak se mi úplně ulevilo na hlasivkách. Já tady celou dobu u vás je, mám pocit, že mě někdo škrtil. Jako kdyby mě někdo škrtil hlasivky. Jo. Že tomu moc nerozumím, ale de facto je vidět, že vy tomu rozumíte. Jo, že ty karty mají energii, že vy tomu rozumíte, ale nemáte to připomínkovat, nemáte to komentovat. Úplně mě to tady tahne do toho ticha, jo, tím přiškrcením hlasivek. Možná, že i někdo z vás bude mít v průběhu toho času přiškrcený hlasivky. A teď se vrátím ke kartě čtenář. Možná, že budete víc číst, než si povídat. Návštěva mrtvých. Možná, že vám mrtví přiškrtí hlasivky v momentě, kdy nemáte nic říkat. Třeba vám vezmou hlas, jo? Třeba vám ho vezmou doslova a do písmene, jo? Skrze nemoc. Měsíc ozařuje bílý strom, bílý jazyk, povlak na jazyku a pokorné mytí nohou. Problém, může vám někdo zavázat jazyk skrze bolesti nohou, skrze záněty nohou, skrze, jo, úplně mi tam chodí, jako sahají vám mrtví vlastně svými prsty na vaše fyzické tělo, jako kdyby vás chtěli zastavit a stáhnout do hrobu. Ještě jestli něco řeknete, teď vás jako trochu děsím, ale nevím, jak bych to jinak popsal, tu energii. Jo? Že to je jako energie, která přichází od někud ze záhrobí, jo? Že to vás vlastně jako stahuje. Ale nestahuje vás to proto, aby vás to stáhlo do říše mrtvých, jenom aby to skorigovalo vaši cestu. A jak my vidíme, je to jenom malinký kousíček, jo? Skorigovaný. Je to jenom korekce. Není to, že vás to má zničit. Tak, ještě tady máme kartičku ze zlatého kartopádu. Ještě mám míchat. Vítej vše, co přichází. Poděkuj za to, co je ti proti srsti. Není čas také udělat něco pro sebe? Nebojuj. Udělej si větší odstup od věcí, co se okolo tebe dějí. Slož zbraně. Podívej se, jaký arzenál to byl. No není to, co jsem říkal, vy. A pak, že si tady radšiš vymýšlí, co? No jo, no. Co? Co už? No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa.